Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a pojďme na Eška a Špekulkus. Tak hned úvodem vám řeknu, přiznám se, že jsem chtěl natáčet na Českomu, ale úplně bez šance, nikdo nechtěl hrát 3 plus 2, dokonce ani 2 plus 1, ani 10 minut, nic prostě vůbec nic. Zahrál jsem tam jednu 3 minutovku, ale já nechci hrát opravdu 3 plus 0, navíc jsem trochu nachcípaný, bolí mě v krku a tak dále. Já bych jako rád teďka zahrál 3 plus 2 a jsem vědavý, jestli to, jo, výborně, tak Líčes je samozřejmě 10krát lepší než Českom tady v tomto, nebo možná i 100krát. Tak, super. Jo, počkej, já jsem tam Royal YouTube, já jsem tam chtěl být jako šachicevek. Aha, ej, to jsem nechtěl. Tak já teda půjdu na šachicevek, já jsem to úplně zapomněl. Dobrá, stalo se. Stalo se jednou o Vánocích, nedá se nic dělat, protože prdel patří do gatí. Zahrajeme B3, sebrva, postavíme tady k der budky. Tak, co dáme tam C4? Jo, já tady nechci na Royal Chess YouTube hrát, to rychle tempo do se omluvá, já jsem to úplně napomněl prostě, jo. Tak, dobrá, co teď? No nic, půjdeme ku předu. Budeme bojovat o centrum, co on chce zahrát. B5, to víte, já to tady vyměníme, je figur méně starosti. A i toto vyměníme, jako normálně bych to nehrál, proč ne, jo. Co vyměníme, to nestratíme. No, možná kůň A4 jsem mohl tady na C5 teoreticky slabý, on má ke kůň E4, tady možná může oxidovat. Uvidíme. Tak, dobrá, tak já už půjdu tak, jo, toho lojzíka bych tě rád sežral. Po B6 se oslabí toto a teoreticky i toto. Možná i čistě prakticky. Ten střelec je na G2 je fajn, ale určitě H3 se mi taky bude hodit, jo, aby tam bylo okno a naťuknout toho střelce. Dívejte se, on zahrál jezdec a tomu nemůžu sežrat, jakože bude vyset na E2. Das ist interessieren. Dobře, tak to seberu. Seberu to i tu. A když už nic jiného, budeme mít 3 proti 2. Což, jak už říkával velký kapa, je super. Na dámském křídle. Tak, šup, on teda asi sežere tu. Já můžu i věž E1 sežrat tu, máme takové žravé šachy. Můžu i se E5 a dobrat tu. Co je lepší? Já si myslím, že když tam budeme mít 3 proti jednomu, tak to už bude opravdu správná férovka. Nevím, jestli nemůže kůň D7, teď jsem si to uvědomil. Asi může, ale na to asi těžko přijde, že jo. Když na to přijde, tak na to přijde, no nedá se nic dělat, že jo. Kůň D7 je tah, který mě tam vadí, teda upřímně, protože na sebe 8 je střelec bere A1. Nevím, jestli to stejně seberu, nebo seberu na G7, půjdu věž E1. Asi seberu na G7 a půjdu věž E1. Tak to sežeru zase tu. Jo, vždycky je dobrý, že se budeš hrát. No, přišel na to. Dobrý, super. Musíme pochválit soupeře, ale máme tady žrádlo opět tu. Ale nebude to ta správná ferovka 3 proti jednomu. Bohužel nebude. Asi B5 tam prdne teď. Neprdne. Jo, mi se chytit věž, dívejte se. Wow, tak to jsem vůbec neviděl, tak to musíme soupeře extrémně pochválit. No a stává se toho docela drama, já jsem se asi trochu přejet teďka toho všeho. Ty vogo, tak král F6, král F8 a věž je, víte kde? Tak das ist Schlecht, co mám dělat teďka, sakra. Oh my gosh, tak já tady budu nakonec bojovat jako o remízu, jo? Tak to zahrál velice vynalezavě můj soupeř. Nevím vůbec, jak mám zachránit tu věž. Koně nemůžu, nějaké CD5 mi ho stejně napadne. Dobrá, no tak bohužel, no, co se dá dělat? Prdel patří do gatí. Půjdeme ku předu, protože kdo jde vpřed, má za 3. Budu mít kvalitu méně, budu stát blbě. Asi toto, dobře, sebereme toto, musím, že jo. Trochu mu to tady zkusíme oslabit. No a je to kvalita méně. Takže bude boj o remízu. Jestli to dokážu remízovat, nevím. Uvidíme, sám jsem zvědav na sebe. Tady nestojí tak blbě ten střelec, který je C2. Kůň taky tady nestojí blbě. Ten kůň A4 je takový... A nevím, no, uvidíme. Víte, ono totiž tady na tom hraní je dobré to, že v nejhorším člověk tu partii prohraje, což není žádná katastrofa.
Dobrá, tak já půjdu král G2, jo, to je OK. Tak dáme H4, jo, tady třeba jako, že ti někdy nějak něco. Sem na toho, on půjde kuň D5. Tady taky nestojí tak úplně blbě ten střelec. Kobylou se pohnout, proč ne, na C5 nestojí vůbec špatně. Mám napadnout toho pěšce, nebo ho nemám napadnout? Není to nějaká taktika? Ona tam je taktika, že kdyby šel sem věží, tak to můžu dobrat a pak dát Cg4 a dobrat. Jenže nevím, jako, jaký tah mám udělat teďka, jo, žádný úžasný tah nevidím za sebe. Kůň E4, kůň G5 tady nějak otravovat, toho by to chtělo napadnout, toho napadnu ale jedině z C, jo, snad C4 dostat koně by možná nebylo marné. A jak ho tam dostat, kamaráde, jak ho tam dostat, tak nějak tak. Já tolik tahu, že ani nevím, jestli to půjde. Já ani nevím, jestli to nebude proti pravidlům FIDE, tolik tahu. Jo, ještě může kuň B4 mi tam potom upgebovat. A na kuň D3 je kuň B4. Jo, já mám zase kuň E5 a hrozí vidle. No dobrý, a to je jedno, jako toto je dobrý tah. No, toto je dobrý tah. Jo, on šel takhle, vidíte se, on to hraje chytře, on mě tady nepouští vůbec. Dobře, tak půjdeme tak. Ten jeho hnusný král tam běhne někde na B4, tak to je hnusně nepříjemné. To už je hnusně nepříjemné, navíc čas se nám krátí tady v této odporné pozici. Samé nepříjemné věci, samá pohroma, jak napsal jeden borec knihu. Mám dojem, že Kabát Zinn, ne? Nebo já tak nějak se jmenoval, napsal samá pohroma. Dobré, no to už jsem raději udělal, jo, raději to zlikvidovat, tady toto, aby ještě mi nesebral oba, nezůstal mu tam ten bubák. A nyní se budeme koncentrovat tady na to, toto a koncentrovat se, aby jsme dali vidli. Kuň E3 snad nevadí, pro král G1, já doufám, že to nevadí. A nějak prostě se snažit o nějakou protihru. Nějak se snažit o nějakou protihru, to zní velmi zajímavě, on šel takhle, kuň C6, že bychom tady zkusili ještě hopskat nějak zázračně. No, to jsem si říkal, že uhnu. A kdo uhne, ten má za 3. Jo, může kuň C6, no, půjdu se dopět nějaké, no, tak nějak tady prostě budeme to tahat, šušně to tady budeme a uvidíme. A, dobře, tak. Ty figury teďka se tváří, že mají souhru, možná. No, nějaké kuň B6. No, ale půjdu se G8. No, budeme otravovat, budeme upgebovat. To je to, co umíme. No, tady kamaráde, to ti sežeru, pak. Kde se já ty šipky tady dělám? Jako člověk v posledním tažení. Chytne mi to střelce? Sakra práce. No, smrdí to. No, já to risknu, já to sežeru. Kdo neriskuje, ten nevyhraje a taky může prohrát. Dobře, budeme tady prostě jasně, tak. Doufám, že se těma figurama nějak někde proplazím. Tak, koníku, ty teďka bys měl jít na E3, tam bude tvoje pole zaslíbené, tam bude teďka vidle, škoda, že nejsem na tahu. Tak, jasně, budeme tak. No, a to vypadá to tak úplně blbě. Tady by byla vidle, tak dáme H5, jo, když to se bere vidlička. A dívejte se, i tady ten malý prcin může jít ku předu. To zahrál dobře, to zahrál dobře. A tak jo, OK, tak to tady sežereme. Dobrá, tak remíška, no, OK. OK, okidoki. Tak jsme to ubránili, tak jak ta partie neskončila, je to samozřejmě úplná, ale úplná 100% remíza. Tady opravdu nevytlačí vůbec nic, jenom riskuje, že to zahraje blbě. To je takový pokus počkat. Jo, král F3 nemůže pro kuň H2. OK. Okidoki. Musí už B5 si ho pokrýt, jasně. Jako ten kůň je svině, no, ty jo, on šel takhle, OK. Koníček náš bude skákat pěkně. Jak je ta písnička?
o tom koníkovi, co tak krásně skákal. Jako hrozí, že dostane vidli, prostě, jo, hraje to na 2 sekundách, no a teď už je tam, dívejte se, no. Kamaráde, to je marný prostě, kůň je svině, jo, to je vždycky takhle, ale dívejte se, já jsem nechtěl hrát opravdu, dáme teda Zen mod, co to je Zen mod, dáme odhlásit a dáme tady k Sachy Cvek přihlásit, to jsem chtěl, a tady jsem chtěl hrát 3+2, ale jako tady to má. Jo, jde to, dobrý, super, tak to jsem rád. Respekt, tak pojďme, pomežolina. Tak, D4, kůň F6. A já budu hrát dámský gambit. A to G3, to je ten katalán. Víte, co já zahraju nějakou úplnou, no tak úplnou, ne, do, OK, uděláme ještě toto, a teď tam prdneme A5. Tak, proč A5, proč ne? Tak je to pěkný tah, ne? On zahrál B3. Dobře, dáme B6, jo, taky tam tu střelce dáme. Možná i na A6 ho můžu dát. Můžeme ho dát i na A6. Kůň D2, jo, dívejte se, on chce zahrát. Tady můžeme ale vysednout. No, dobře, tak, OK. Tady dá, jo, počkat, já jsem to, jo, ne, to by se bral. Jo, já už taky ani nevím, co chci. No to je jedno. Dobře, já půl to budu hrát. E4 vlastně on může potom zahrát. Mám zahrát B5 a pojďme B5, proč ne? Bu. Když to sebere, tak to sebere. Méně figur, méně starostí. No toto je asi nepříjemné. B4, proč ne? Kuň B6 vadí? Nevadí. Nebo vadí? Já ho když tak můžu obětovat na tom B6. Tady ten není špatný, ten Loifer. Jestli ho mám sebrat, já nevím, jo, on potom zahraje A4, já nevím, jestli tu věžku není lépe dát na, tady je krytá, tady není krytá, a jestli to má nějaký vliv na vtáčení medu, no, já ji dám tady, jo, já půjdu kuň BD7, půjde A4 teďka, já, no, on šel jenom A3, OK, to je jedno. Tak, teď nevím, jestli to vymění, nebo půjde tu. Možná jsem, no a tak ten střel tam taky není takovej dement. Já potom si to pokryvu a půjdu tím pěšcem kupředu. A A4 potom půjdu určitě. A střelec B5, to je dobrá figura. Dívejte se, jak jsme dokázali toho střelce. Jo, teď tak půjdu. Určitě, ta dáma kryje toho, to je dobře. Bim. Jo, já jsem docela happy. Já jsem happy, toto je dobrý pěšec. Tak, a co teď? Uděláme okno. Okno je okno, víte, jak to je, člověk má větrat, takže uděláme tady okno. A co dále s tou pozicí? Nevím. Tak uvidíme, co mám chce dělat. F, to je E4, jo. Takový divný tah. No, ale jako chápu ideu. Nemám někdy nějaký protiútok a koně, kdybych dostal tu nebo tu, to by nebylo vůbec špatné. To znamená, že manévr. Co říkáte, no, ale tady on ten kůň zase mi, no dobře, tak půjdeme, on tam stejně nemusí být na F6, že jo. Tak, půjdeme tak, on asi půjde E5, jo, jako mě udusit. Já půjdu tak a tak, asi, no, nevím, jestli toto nebo CD3. Když půjde E5, já můžu, no, on to hraje pěkně, on mi v tom brání, hraje to dobře. Hraje to dobře, kamarád, to zahrál dobře, určitě, víte co, já to seberu. Já jsem se rozhodl, budeme to trošku luftovat, jo, tady je políčko, tak, teďka CG5, to takové jako bubu, nebo CF6, dobře, já půjdu CF6, půjde sem, zase mi uvolní toto pole, a teďka dejte se bum, a můžu i bum, můžu tak různě oxidovat, můžu i možná E5 někdy, proč ne, asi tato nebude kontumace, můžu i střelec C4 a kuň B5, no tak ty figury mi tak nějak hrají, jo, jsem relativně happy, relativně. Uvidíme, co je ve skutečnosti tak. Střelec D3, tady je takový tak trošku, možná může D5 potom, pozor, já teda půjdu věž D8, to se mi líbí, protože kuň F3 jenom ať půjde, protože to už můžu se C4 asi, jo, on šel E5, dívejte se. Tak a teďka se zamyslíme na chvilku. CG5, kuň E4, on chce kuň E4, to je jasné. Tady má pole. Tady má krásné pole, zase já mám krásné pole tu. Dobře, já půjdu, možná i tady mám jít. No a já se stáhnu raději. On půjde sem. A já půjdu sem. S myšlenkou sežrat a kuň B5. Můžu i CC4, CD5. Teďka nevím, jo. Upřímně, mám jít sem nebo sem tím střelcem?
No jo, pozor, když půjde kund D6, ten střelec tam bude viset. Dobrá, já půjdu tak. Tady je dobrý ten chlapík, jo, on půjde sem koněm. A já půjdu kůň B5, jako Boris. Tak šup. Tím se mu napadl tu a ten P6 taky může jít kupředu. On se může stáhnout někde tu. Na C6, jestli je slabinka, je tam slabinka. Je. No a tak co už. Jdeme kupředu. Jo, proč ne, že jo. Jdeme kupředu. Dáma D2. Tak se stáhnem, bacha, abych o něho nepřišel. Jo, on jde po něm. Dobře, a teďka pozor. Věž s cem, to se bere a bude mi vysetá věž. Ten P6 tam teoreticky může být slabý, ale já můžu sebrat tu. Dobrá, víte co, já toho koně seberu. Já vím, že tam bude mít silného volného pěšce, ale takový půd sebezáchovy, já toho pěšce nechci dávat. Tak, a teď můžu nějak tak orientovat. Ten třeba tu není, jako ten tam není určitě špatný, tak. A z těho střelce na D5 by bylo dobré dostat. Ještě toho si budu muset pokrýt. Já jdu potom, jo, ale toho si musím pokrýt. To je ten střelec, já půjdu ještě tak. Jo, on ten je úhlno, čelí ten plán. Je ten střelec. Jak ho mám dostat tu nebo tu? To skoro ani nejde. On jde kupředu, jo, hraje to dobře. Hraje to dobře, jak teďka dobře, jak já půjdu sem. To je takové, ale on chce H5, G5, on chce H5, G5, tak já půjdu tak. Vysí ten na H5, jo, on si to pokryl. Dáma F6 do koncovky, jo, půjdem, určitě. Jo, počkat, sakra, ale tady tento, ježiš, já jsem na něj úplně zapomněl, ten má... Ej, tak to z toho má výměnit a jde C7, sakra, to jsem přehlíd. A na věžce 8, to se můžu vzdát. Já jsem úplně na toho pěšce zapomněl. Ej, tak to stojím na pno, tak teďka po D7 je konec. No on to naštěstí nedá, ale i toto je nepříjemné určitě. Ale to jsem úplně přehlíd, sakra práce, dobře, tak já půjdu tak. Jako i teď stojí na výhru, stále může to D7 a pak třeba sebrat tu a tu, ale tak, jako mohl jsem to prohrát hned, tu partii. Mohl jsem to prohrát hned, ale jako třeba tam něco bylo, já taky nevidím všechno, já už taky vidím úplně prd. Ale já jsem to úplně zapomněl na toho pěšce tady, že, jo, vidíte to, no, správně, jde kupředu, teď to sebere tu, jasně, já sebere tu. Ale já můžu zahrát CC6 teďka, pozor, zamyslíme se chvilku. CC6 si myslím, že je dobrý tah. No, ten můj střelec, to bude takovej blokér, taková mrška. Takové, já vím, že vysí na H6, jo, to samozřejmě vidím. B5 je asi tak a tak. Jestli půjde věž B1, tak asi věž B8. No, vlastně to asi nemůžu, já bych musel CB5 stejně. CB5, no to je zajímavá pozice toto, jo, na věž B1 střelec B5 určitě. A pak věž D8 a věž bere D7. Tak OK, toho seberu. Tak, a jak ta pozice stojí? Já si myslím, že nestojím špatně teďka. Protože já krásně blokuju tady všechny ty pěšce. Jo, toto je fakt extrémně silný střelec. Dobře. Tak, teďka na G bere F6 je šach, jo, to já samozřejmě vidím, ale myslím, to byl od něho dobrý tah. Protože on mi ty figury ještě víc rozehrává, jo, teďka, no, takhle jsem tu šipku nechtěl udělat, chápete? No a mám extrémně aktivní fig, možná D5 má zahrát teďka. No a tam pak rozí to, když G2. Tak, on už teda to jde měnit. Dobře. Asi remízem, že tady toto, no. Jako král bere F6, je D5 šach, to asi nemám vůbec za potřebí.
Zajímavá partie to byla, hodně zajímavá partie, to je to jako remíza, já tady budu, já už tady nebudu nic vymýšlet, jo, toto je prostě remíza. Zajímavá partie, to byla hodně zajímavá, a ten Respekt to hrál jako výborně tu partii. Tak dáme nového protihráče, to zahrál, jako hrál to fakt silně, hrál to velice silně. Jo, já mám bílé, tak pojďme rychle, kuň F3, G3, na cokoliv G3, jo. Úplně, a když zahraje E5, tak prostě G3. Tak, Mik Čes, tak snad něco bude hrát. Tak, OK. Tak, střelec G2, no. Ježíš, tak rej, ne? Tak, OK, střelec G2. Roše, jo, hrajte toto. A já budu hrát dvojí, fianče, to něco tady postavíme, sebe 2. Tak, a co teď? Co teď? Tak C4 půjdem, sebereme. Vyjasníme centrum a D4, tady dáme určitě D4, že jo. Možná nějaká teorie. A co teď, kuň C3? To vypadá tak normálně. No, SF6 tady možná může. Akorát se to stalo, nemůžu kuň A4. CD4, kuň D4, to by mělo být v pohodě, ne? CD4, kuň D4, teď mu visí. A jinak já si to ostřel, jo počkej, já ho kryju toho střelce, dívejte se, to jsem ani netušil, jo, takže jo, jasně, jo, dobrý, takže D bere C5, tak, on zahrál se G4, to hraje nějak agresivně, dobře, jak to seberu raději, kuň C3 jsem si nevšiml, po sebe 2, to by nemělo vadit, tak on to dobere. A je taková pozice, kde ona si stojí v pohodě, jo, ten izolant není taková hrůza, ale... No, dívejte se, on to hraje fakt agresivně, dobře, tak to koně dáme na D3, to je dobrá figura. A H3 asi, jo počkat, on hrozí kuň C3 a kuň bere E2, kamaráde, to hraješ vypečeně. To je pěkně vypečené, no dobře, tak já si to pokryju, no ok, jako, tak není to nějaký tah, který bych dělal s nějakou rozkoší, ale prostě, co se dá dělat, že jo. Dobře, tak ona, jo, počkejte mi kuně, já nemám krytou tu věž, sakra. Ej, tak ten mě pěkně vypekl. Do hry ti, to jsem si všiml pozdě. Tak ale tím pádem je to konec, protože na králi 1 je král H1, je SF3. Tak ten mě pěkně vypekl. Ten mě pěkně, no tak stavím samozřejmě úplně na prohru. To jsem měl, no, tak pěkně to zahrál tady ten borec, agresivně a pěkně, no. Stojím úplně na prohru, ještě udělám pár tahů, ale je to úplně, úplně totálně zdechlá pozice, no musím tak. Samozřejmě jo, je to úplně zdechlé, prostě kvalita méně, stojím úplně dementně. Střelec bere D5, jo, on hrozí vlastně, věž bere E1 a už jsem taky mešuge. Má to smysl hrát ještě. To je ta zvěž E2. Tak to byla jako brutální zabíjačka, co na to říkáte. Tak asi tu figuru sebere, to mám dělat, jo, ale já to znám za chvilku, to je prostě úplně na prd bez té figury. Jo, to je samozřejmě úplně zdechlé. A ještě jenom počkám prostě, jaký to je technik. Velké pokrytí a velká hrozba. H6, můžu dělat si okno, jo. Je to úplně, úplně kantáre. Se E6 půjde. To můžu sem sebrat. Jo, toho může, to jsem taky vůbec neviděl. OK, ne, to se vzdávám. To zahrál pěkně můj soupeř. Já jsem úplně, až po tahu jsem to viděl, no pozdě, prostě tady po tahu jsem viděl, až že je tam brana, no jo, ale tím pádem po kuň C3 je to asi špatně, ne, teďka celé, protože já už to nepokryju, no, tak ty vogo, možná je to nějaká varianta, nevím, to hrál hodně rychle, možná, že tady nestojím nějak cvětoborně, prostě kuň C3, kuň E2, možná E3 mám tady zahrát teďka, nějaké kuň G5, vazba, ne, může to být klidně i nějaká varianta, může být, on to hrál hodně rychle, jako kdyby to něco bylo, nevím, ale jako zabil mě jako psa. Tak, pojďme na novou 3+2, ale to věž to dáva bere A1, no, to bylo, tam samozřejmě to byl úplný konec, mě ještě ty figury stály úplně blbě pomázané a ten to vyhrál úplně jasně, no.
Jak to šlo rychle do teďka, tak teď to jde zase pomalu. Tak co, najde se? Někdo 3 plus 0 nebudu hrát 100%, jo? To bych raději ukončil to vysílání opravdu teďka, jak jsem nachcípaný a tak dále, tak toto je... To 3 plus 2 se ještě dá, protože tam vás nikdo nemůže zhodit na čas, když třeba máte nějakou tupou remízu nebo prostě nějakou jednoduchou pozici. Ale v tom 3 plus 0 to už pro mě nejsou moc šachy. Někdy to tempo samozřejmě můžu dát, ale výjimečně. Dobrá, tak 3 plus 2 hrát nikdo nechce. Dobře, zkusme 5 plus. Samozřejmě já můžu zase v nejhorším změnit nick. Zkusme 5 plus 0. To asi není ale taky moc dobrá volba. Zkusme 5 plus 3. To taky není asi úplně nejlepší volba. Zkusme 10 plus 0. Samozřejmě s tím extrémním elem, co mám, tak to taky asi není dobrá volba. No ale už nám to moc nezbývá. Tak dobře, já zkusím znovu 3 plus 2. Ještě 2 plus 1 můžu, jo, jasně, protože je to sice rychle, ale tam ta sekunda za tah, to znamená opět v těch tupých pozicích, když mám myš, tak to nikdy neprohraju, jako třeba když se tahá střelec proti střelci, nebo já věž proti věži a nějaké takové úplné extrémy. Škoda, že to 3 plus 2, jo, vyšlo to do teďka pěkně, dobře, tak zkusíme 2 plus 1, jestli teda někdo bude hrát 2 plus 1. A jak to na tom českomu nešlo vůbec, tak tady to aspoň trošku chvilku šlo, ale vidíte sami, že jo, výborně, tak 2 plus 1, tak jsem zvědav. Dobře, tak pomežili na tak zase dámský gambit. To je rychlé tempo, ale je tam výhoda, že to je plus sekunda za tah. Tak C5, vždycky C5 a jenom C5. Ku předu, dáme šašina, dáme. Jako výměna na D2 není dobrá, nedoporučuju, ale já jdu raději do koncovky, protože sice má dvojici střelců, ale já mám zase koně, který dá vidlu dřív či později, takže... A mám tady nějakou převahu v centru, takže okidoki, tak pojď teda v centru, ne v centru na dámském křídle. Tak, takže ku předu. Ano, taky tady má bubáky, chce zahrát F4, tak tu budeme blokovat. Jenom se na tu blokádu musíme připravit. Na F4, F5 určitě. No a B4 potom. Šup. Tak, teď dáme F5. A tady dostat koně by bylo fajn. Dobře, dáme tam teďka střelce, aby nebylo G4, aby jsme měli krytý bod F5. Tak, ať si jde G4, jo, tam stejně vytlačí prd. A C3, kuň C4, tu je zajímavá možnost. Dívejte se, to já bych tam měl prdnout potom. Mně to napadlo až nyní. Dáme to stejně, jo, to vypadá pěkně. Je to také fajné, že? Takové pěkné, tady dostat koně. Tak a potom sebrat na A3, kuň BD, kuň B2, kuň bere A3, C, B4, jo? Já nevím, jestli pěšcem nebo koněm, já to teda vezmu koněm, jo, ale no, možná to bylo lépe vzít pěšcem, nevím, jo, ten kuň je tu takový, jak jsme říkali, vidle, to by to chtělo dát. Jo, počkej, abych to možná i mohl vzít někdy a to je taková motiva. No, zajímavé, interesíron. Das ist interessieren. Já můžu i toho střelce převádět, samozřejmě věž C8, že jo, to je taky jako koštovní. Já si myslím, že mám dobrou pozici, ale víte, jak to chodí na tomto světě. Možná G5, abych tam neměl nikdy to SF5. Tak, střelec D2 je dobrý, tak já to seberu, ať to musí krýt. Jo, teďka na SB4 je SF5. Tak a teďka, SB4 je hrozba. Kůň bere, on by musel vyměnit ty věže. Dobře, já to seberu, on půjde věž bere a ne, nešel, dobře, tak já... No jo, ale je pravda, že když si doberu na G4, tak to je asi málo, no, to je pravda. Dobře, ale tak když jsem to tak jako velko skvěle hrál, tak má sebe 4, bohužel, no. Toto vypadá tak docela, no škoda, já měl jsem dobrou pozici, si myslím, ale
Tak toto je takové tupé, no. Toto by mělo... Tak, tam jde. Aha. Zajímavé, zajímavé. Tak šach dám, tak dobře, tak půjdeme ještě kupředu. Ten H5 může mít vrytí vrtulu. Ten bude rychle, no, jako... Já neříkám, že stojím líp, jo, ale... Ale jo. Jo. Jo znamená jo, chápete, jo? Jo znamená jo a... No a jak ho chce jako krýt toho pěštěm? Jak ho chce jako zastavit? Protože jako leze sem tou věží. To je nelogiše. Jo, on chce jako SF6 věž G7. Kamaráde, počkej, počkej. H3, SF6, H2, věž G7. To vymyslel jako zajímavě, to je pravda. Počkat, H2, SF6, věž G7. Kdyby mu to jako fakt fungovalo, tady toto. A mi vysí ten pešet ještě, sakra, to jsem si všiml až teď. Co mi neříkejte, že mu toto vychází. No tak dobře, já půjdu H3, OK, on půjde SF6, jasně, šach. Teďka na G7, věž H7. Jo. Dobrá, dobrá, dobrá. E6 vadí. Jo, to je s šachem vlastně, to je s šachem. Sakra, on tam toho krále může dostat, no to je trošku riskantní, to teda. Času taky málo, no a raději to remizujeme. Jo, raději tady toto už nebudu, to zahrál velmi vynalezavě, teda to SF6, věž G8, wow, tak to bylo od mého protihráče extrémně vynalezavé. Já jsem měl teda zahrát možná věž, jako totiž ten pešet je svině, jo, on samozřejmě může tam dát věž, ale ta věž bude hodně pasivní. Pardon. A toto teda je extrémně vynalézavé, zahrát a přesunout toho střelce na F6. Zahrát, počká, jsem mohl G5 teďka. Ne, nebo nemohl G5. Šach, tak, no a to doberem. Asi ne, no. Tak, OK, dáme nového protihráče. Jo, klobouk dolů, to bylo moc hezké. Zahrát CF6, věž G7, věž H7 a pak je úplně v pohodě. Hohol, chubatuj. Dobře, pojďme ku něvše a postavíme zase dámského gambita. Tak na cokoliv, jo. Tak šup. Dáme rošádu. A se A6 je idea. Kamaráde, já chci stejně se A6. Tak se A6. Tady toho... Je počkat, kuň C6 tam je. No, zase možná neměl pouštět. No a tak dejme tomu, já jsem... Nepo tento... E5, zahrajeme E5, jo, proč ne, jo, to je dobrý cuk. Kuň F3 bude asi. Dáma F3. Tak jo, prostor je prostor. Prostora je prostora, tak dáme H6. Jo, počkám, ne, nevisí, dívejte se, on je krytý ten pěšec. To je dobře, to je dobře, to je dobře. Jo, jinak by ho sežral, ale nesežere. Tak, trošku mi ty pěšce oslabil, to je pravda, ale víte, jak to chodí v tomto světě. Dobře, dáme C6. A3, nechce mě tam. F5, tato je asi dost času ještě. B5, že bych šel. Oslabuje se C5 docela výrazně. Já ne, to tady totiž mám řešit, jako C5, F5 je F3. Dobře, já půjdu stále taky zázný, no a možná jsem to neměl blbost, já jsem zapomněl, že na F3, OK, on stejně to dobré věží a pokryje si ho, jo, to byl tak úplného idiota, ale dobrá, stalo se. B5, cbere, věž C1, to je asi nemilé. Jako trošku tu jsou problémy, just, ne nějaké obrovské, ale trošku tu jsou problémy. Dáme C5, já už to tady prdím takzvaně, jo, dáme C5. Dáme C5, ať už dobře, či špatně, a máme tady teďka volnou slupinu. Kuň je takový dement teďka na tom A6, ale on časem se určitě kuně v 6, to snad nevadí. Časem se kobila rozehraje, dáme F5, kuň D6 tam mám, no, teď toho vzít nemůžu, že tam je vidle, dobře, tak já půjdu tak. Aktivita na H6 visí, no, věž D1 může,
To jsem asi nezahrál úplně nejlíp teďka, těch pěšců jsem dal trochu hodně. To jsem nezahrál úplně nejlíp, upřímně řečeno. Lépe řečeno, zahrál jsem to úplně blbě, ale tak není ještě konec. Zahraju kůň C5, potom na kůň H6. Když půjdu sem, no nej, bude sbírat karkulku, no a když půjdu král G7, dám mi znovu šach, on šel E4, dobře, tak. Na věž E1 půjdu kůň D, jako, tak ještě se hraje, jo, tak on jde kupředu, jo, to vzít nemůžu pro vidly. On jde odvážně kupředu, dívejte se na to. Jako ještě půjde kupředu, no na kůně F4, tady si něco sežeru, no. Uvidíme. Uvidíme, jak řekl slepý. Dobře. Asi E6 bych tak tipnul. Ne, E6 tu nemáme. Jako mám krásnou souhru figur, ale těch pěšců mám poněkud málo. Věž D3, jasně. Ten tady skáče tou kobylou, jak kdyby se zbláznil. Dobře, tak to sežeru, toto sežeru. Čekat, nebudu tak spěchat. Pozor, no dobře, sem ale půjdu. Ta jeho kobila, to je taková jako uskákaná figura. Počkat, tady teďka něco vymyslet na H2. Kdyby dostal koně na F3, tak mu dám mat. Ale koně na F3 dostat, já bych ho musel dát na D2. Dobře, toho ještě seberu. Jo, mi dal šach, to jsem vůbec neviděl. Jo, on se na F6 toho koně. Na šach jsem, nedostanu tam mat, jo, dostal bych, já bych musel král E6. Hrajeme taky na čas, já musím trochu zrychlit. Asi možná neměl. Sakra, to budu, no to jsem taky neměl ten šach dávat toho pěšce. To bude trošku problém, just ne? Škoda, že nemůžu věž G4 a kůň E3, dobře, pompáme, žilina. Já tady můžu, no a to jsem neviděl, že toho krále dá tam, sakra. To je trochu zoufalství, toto je upřímně, ale tak F7, to už je, bo tam dokonce. Ne, toto pěkně vyhrál, no, to je, ale hrál to dobře tady ten borec, hrál to fakt rychle a tady jsem měl pěknou aktivitu figur, možná jsem někde něco mohl vy toto, tady možná mám vymyslet nějaký ten věšňák, jak tady dává ta věš koněm a já bych toho koně potřeboval dostat na F3, nevím jak v té rychlosti, možná sedím. Já nevím, jak to udělat, ho dostat na F3. Tak, OK, nevadí. Já on to hrál pěkně. Dáme ještě jednu, dáme ještě poslední, dáme nový protihráč. Hrál to dobře, klobouk dolů v té rychlosti vlastně, aspoň z mého pohledu, neudělal nějakou chybu a všechno si tam vychytal tím koněm. Skákal úplně, úplně překrásně. A mě tam ti pěšci potom chyběli. Nějaký moment si myslím, možná samozřejmě celé to bylo prodřelé, jsem měl dost pěšců méně, ale ta soura figur nebyla vůbec špatná. Koně na F3 dostat, netuším, jakým způsobem. Tak, jsem rád, je to určitě poslední partie, já už rád další nebudu, tak pojďme na to, kůň F3. Tady to tempo 2+1 ještě je takové jako milosrdné, protože když vznikne nějaká tupá úplná remíza, tak to prostě tou tupou úplnou remízou skončí. Tak dobře. Rošádu uděláme D3. Tak a teďka budu hrát na dámském křídle. Kůň E5 tu je takový typový motiv nebo tak. No tak tam půjdeme, jo, ještě když je to s tempem. Jo, tím já vlastně, vidíte, rozehrávám to střelce, tak on jde pryč, nevím, jestli sem, nebo je to úplně jedno, ne, nevím teďka, jo, možná, ale to je jedno, no. OK, dal jsem toho koně na D2, jako je samozřejmě dobré toho koně vyvinout, tak to vyměníme, co vyměníme, to nestratíme, že jo. Tak ta dáma patří na tu dlouhou diagonálu.
Tak, věž B1 na B6 je A4 z motiv. Možná, že má hrát A5 teďka, no, to teď takhle za toto zatentovat nestalo se. Měnit ty střelce se mi moc nechce, kamaráde, to se mě moc nechce měnit. Dobře, šach dáš, dobře hráš, pravý svatý satanáš, to už známe. Dobrá. Nechce se mi je měnit, nechce, ale tak dejme tomu, no, dejme tomu. Ten kůň je tu takový umrlý tady, jo, nevím, co s ním na D5 ho dostat, když půjde E5. Tady to seberu, no má tady slabinu prostě, no. Má tam prostě slabinu a on to sebral věží, wow, dobře, dobře. Tak pak je slabina tu. Kůň je teďka dobrý, pozor, teď už má jako dobrou funkci, že kryje pole B3, pole B1, tak OK, já půjdu tak. A potom běž F na A1 a budu tlačit. Jestli něco vytlačím, to nevím. To záleží, kolik toho sežeru. H5, no H5 je asi dobrý tah. A je to nějaká úplně jako skvělá pozice pro mě, upřímně řečeno. Taky nevím, jestli toto je dobrý tah. Já to koně tam nechci jako na věky mít na D2. Jako tady je taková idea jít po těch pěšcích, ale F5 to snad vadí ta vazba. Víš, B3 může, já vím, no tak uhnutou dámou bude viset někdy snad někde něj. Já nevím, no, OK. Víš, B1, jestli má rád šach? Možná, možná má, no. Nevím, možná stojím špatně v té pozici, já to nedokážu vůbec posoudit tady toto, to je na mě moc složité. Já si tu věžku raději nechám tu. Věž A6, to nevypadá úplně blbě. Konečně ty moje figury. Asi půjde kůň D7, že? Dáma E5 možná má teďka, no já nevím, no uvidíme, jo, stalo se. Dobrá, já ty dámy raději vyměním, jo, on je jako nemusí měnit, jo, ale tak, a on je nemění, jasně, jak mu teďka ty figury, dobře, zahraju tak. Tak, krále si taky vylepším. OK, tak do vás bylo zjít nechci. Jak tu pozici sakra mám desilovat teďka? Já už vím, já na dáma E5, jo, ale ne na dáma E5, já jsem chtěl kuň B5, ale... A nemůžu věž bere A7, věž bere A7, dáma bere A7, dáma bere sem. Šach dobere tu. A to je asi málo, no, protože má dáma, dáma E1. Bohužel, jo, má dáma E1, potom v té variantě, já mám zase dáma D5, no. Aspoň budu mít volného pěšce, když už nic jiného. Jo, on by si tu, on špatně utopil krále, on to hraje rychle, zbytečně. Úplně zbytečně to hraje rychle teďka, ten můj soupeř. Tak a teďka v klidu. Na dáma bere F6 v rozjímat, takže seberu si ještě jednoho. No, kamaráde, jo, jako zbytečně, jo. Jo, počkej, aha, jako jak zbytečně, to měl 4 sekundy. Normálně já jsem vůbec neviděl, že má tak málo času. Jo, já jsem se vůbec nedíval, jaký on má čas, že to hraje tak rychle, ale on asi musel. No, aspoň jsem závěrem vyhrál partii, dívejte se na to, plus 48 bodů dojela, wow, prásk. Já ani nevím, kolik mám tady těch rychlých partií, asi moc ne. Tak, jo, konec, jak se říká, konec, dobrý, všechno dobré, doufám, že jste si to užili. No a příště se pokusím dát samozřejmě to delší tempo. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.